Zabugovaný jak prase. Zkusíme skočit do oba dva dolů, jestli se to ještě nezvedeme. Já už se také nevidím. Ne. Kdybych věděl, kam střílet. Ale mě se ho podařilo trefit. Pak už to video asi nahraju. Aha, běž když tak tam tomu. A on tě grabnul, víš. Je to dole, zkus ho zmačknout. Dobrý, povedlo se. Ne, tohle jako... Ale mě umření, jak jsem umřel, tak to zase ho vidím. To za sebe vidím. Já sebe ne. Au. Můžeš na něj skočit? Jo, jo. Yes, make that thing sizzle. I want to smell it. Furt nahráváš. Jo. Pak toho ti na Discord nebo odkaz. Yes, this is it, Petraeus. Rid me of this thing, and I will be grateful for at least a few days. Dokud je vidět název, dá se na to střílet. Trochu vyšší obtížnost, vy. Ale já jsem jen střílil tu plošu, no. Zase časy s tím. To je ten, o kterém včera básnili kluci na Daikyu. Já bych potřeboval třeba na Rubiku. A tam je nějaký? Já vůbec nevím, jak mám spousta na různý zbraně, ale zatím na tyhle ty normální zbraně, které používám, tak ne.